Já myslím, že budeš zažívat. Ať no, to, a ty to... Výborně! Na píšťalku. Dudlaj. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat ti. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolébat. A ty, Jardo, na ten traktor. Nebudeme jmenovat. Ano, tady Jarda Rosický. Dom nebo nám Ježíšek a Ferrej znamenu dnes. Hele, ještě aspoň chtíc, aby spal. Hele, myslíte, že už... Ty, myslíte, že už nás slyšel, takže nám něco donese? To nese! Nenatáčej mě, já tady nejsem. Ježíšku. Třeba jdu říkat v práci, že jsem ještě o půlnoci zpíval koledy pod stromem. Doufám, že mi dáš přes řešku. Ne, to nedostaneš, vodě ne. Porsche Carrera? Teď na zimu? Co blbneš? Je to tam Porsche Cayenne. Jenom opatrně, chumelí. Natoč ho, jede dom.